Prosím, pozor, gentlemani, tohle je seržant James Doyle, SOE. V této misi se k nám přidá. Byl to jeden z nejlépe hodnocených kandidátů ve škole SOE v Guilfordu, takže můžete být v klidu, je opravdu schopný. Naštěstí jsme jej zachránili před chmurnou existencí v RAF, tenkrát v 41. Takže, když máme úvod za sebou, řeknu vám, o co jde. Je několik velkorážných pobřežních baterií, které ohrožují úspěch naší invaze na Sicílii, kódové označení Operace Husky. Jeden z nich se nachází zde, v Capo Muro di Porco, malém poloostrově poblíž Syrakus. Tato děla musíme zničit dřív, než se k pobřeží bude moc přiblížit jakákoliv spojenecká loď. Abychom je zničili, budeme potřebovat vás, muže SAS. Budeme vysazeni poblíž těch děl na místní rybářské lodi. Měli bychom se dostat dost blízko, aniž bychom vzbudili podezření. Ta děla jsou v bunkru, který náckové postavili pod touto starou pevností. Naším úkolem je dostat se dovnitř, umístit nálože na děla a do muničního skladu. Pak se setkáme s lodí poblíž a ustoupíme na Alster Monarch. Dostali jste své materiály, prostudujte si je. Úspěch této invaze záleží na vás. Zlomte vás! Po poměrně komplikovaném briefingu vás vítám u dalšího dílu Call of Duty, u dalšího dílu tohoto parádního datadisku. Takže náš hrdina Doyle se skutečně dokázal dostat zpátky do Anglie. No, ale nestrácel čas dalším setrváváním v RAF, ale přidal se rovnou ke speciálům. Jo. Jenomže když jsem poslouchal ten briefing, vypadá to jako hodně komplikovaná, složitá akce. Jsem zvědavý, jak to teda bude probíhat. Takže, přísně tajné. 12. červen 43. Pro majora Ingrama, seržant Doyle, SOE, nebo takhle, SOE, pokud to budeme číst po anglicku. Možná by to tak bylo lepší, třeba takový CIA, dneska v podstatě už nikdo nečte jako CIA, že jo, takže jako jo, dobrá, SOE. Záměr. Úkol. Za A. Při přípravě na operaci Husky musíš infiltrovat a zničit baterii pobřežních děl v Capo Muro di Porco. Nějaký kódový označení. Pomůžou ti oddíly druhé pěší a první SAS, nebo SAS. Nepřítel. Pevnost tvrdě bráněná, doporučeno odlákání sil zevnitř pevnosti. Za B. Blízké město obsazeno vojáky, rozvědka hlásí možnou přítomnost německých tanků, no výborně. Za C. Míra připravenosti nízká, aspoň tak, nečekaj to, takže můžeme překvapit. Metoda shrnutí. Za A. Na palubě zajaté rybarské lodi, výsadek do doku a tak dále. Za B. Dostaňte se k majáku, zlikvidujte pozorovatele. Za C. Infiltrujte pevnost a komplex bunkru, zničte všechna tři děla a umístěte časované nálože v hlavním muničním skladu. Za D. Ústup na rybářské lodě HMS Alster Monarch bude připraven. No, takže tam vlítnem, tajně je přepadnem, podminujeme to tam a potom zdrhneme na naši loď. Jo, zní to jednoduše, jenomže to jednoduchý není. Takže to jsou naši noví kolegové. Tamhle tomu je asi nějak špatně. Omlouvám se, pane. Poslouchejte, pánové. Jo. Jakmile se dostaneme do doků, rozdělíme se na dvě družstva. Doyle, ty povedeš druhý tým, který zlikviduje stráže uvnitř doků. První tým, který povedu já, poskytne krycí palbu. Hoover, Lutisi, zlikvidujte stráž. Jo. Za lodi, rychle, víte, co máte dělat. Nevím, já totiž, no dobře, jo. No. Tak jo, jo, co vlastně máme za zbraně? Máme vůbec něco? Doufám, že jo, nemůžu nic vytáhnout. Bacha, aha. Kryjte se. Sten a s vychytávkou navíc. Plumič, wow. Tak, jdeme na ně.
No, dobře, já tam prostě vletím a nenápadně sejmu. Na, ich verhungere. Wir haben doch erst vor 2 Stunden gefuttert. Dir ist einfach langweilig. Langweilig vom ewigen hungrig sein. Moje němčina. Nic moc, vlastně. Tak úplně nevím, co říkali. Cože? Náhodou dobrý. Já jsem to zvládnul. Byli dva. Už není ani jeden. A beru pušku. Koukám, že naši kolegové venku mají asi problémy. Možná bychom se tam měli podívat. Marně tady totiž hledám něco užitečného. Hele, co to je? Pistole? A Luger, no, lepší než nic, fajn. Tak, venku. Sakra. Tak nevím, jestli tohle měla být tajná operace, už asi není. No nevadí, nějak to zvládnem. Jo. To bychom měli. Teda, konečně taky máme čas se porozhlídnout. Hele, maják a vedle ta pevnost. A tamhle baterie dělo. No, je to tady opravdu úžasné. Co je to? To je pušky. Ne, to je rybářský prut. Mně to z dálky připadalo, že tam je opřená puška. A tamhle je to městečko. No jako celkem pěkný místo, jo, Itálie, prostě u moře, jo, pohoda, krásný prostředí. Jenom kdyby se tady zrovna neválčilo. Co pak měli tady uvnitř? Bedny, mapy a jednu, ne, dvě malé lékárničky, no, aspoň něco. Kulomet, ale to nechci. Tak, to jako pojedeme v nákladňáku, jo. No tak ono je to do kopce, takže je to užitečný, ale stejně. Podle mě nebudeme moc nenápadný. Až budeme v tom bunkru, zlikvidujeme děla a dáme nálože do muničáku. Nezapomeňte sebrat všechny dokumenty. Jasně. Nahoře je maják. Vyhodíme ho do povětří a zlikvidujeme nácky. Jo, maják. No všim jsem si, ano, je tam. Pane, ta stará kraxna nefunguje. Sakra, dál musíme pěšky. Jsme daleko nedojeli. Je to přímo tady. No jo, jasně, ten maják vidím, snad nejsem úplně tupej, ne? Ale nahoře je střelec. Už padá. Měl si vzít sebou padák. Je tam další. S tím majákem to nebude tak jednoduchý, tamhle v tom okně je kulomet. Nebo není? No, každopádně někdo tam se samopalem je, kulomet to naštěstí není. Ale i tak, chtěl bych to se dostat urychleně dovnitř. Jenomže nevím, kde je vchod. Tady asi ne. No, tady. Tak jo, tak jdeme na to. Aaaa, se mi nepovedlo. Jo, běžte radši první, chlapi. Bude to tak lepší. Sklad. Jenom doufám, že tady kromě těch vidlí je i nějaká lékárna. Hele, MP44. No jo, ale když my máme pušku. A necháme si pušku. Jenom doufám, že nedělám hloupost. Tak, omrkneme to nahoře. Jdeš první? Vojine Denny? Nejdeš, co? Jsem si mohl myslet. Tak, jo, tady nálože. No, asi bych to začal podminovávat z vrchu. Protože si nejsem úplně jistý, jak to bude probíhat. Jestli to je nějak odpalovaný na dálku nebo s časovačem. Abychom prostě měli dost času zdrhnout ven. Tady další.
Hele. Sakra. Myslím, že to přežil. Sakra, a teď už tam tu ruku nemá. Jak ho dostat? Nemůžeme střílet, zatímco lezeme po žebříku. Ani pistolí, ne? Ani pistolí, ne? Sakra! Napadá mě šoupnout tam granát, ale... Co když mi spadne na hlavu? No já to zkusím. Ale dobrý, myslím, že to pomohlo. Tohle nemohl přežít. Ale přežil! Uf. Bylo to drsný. Ale po něm. Tak. Tady další bomba. Odsak musí být parádní výhled. Tohle se zničit nedá. Vidím pevnost. Ale nikoho jinýho. K pevnosti vede nějaká úzká cesta nahoru. Jedna. A pak tamhle hlavní silnice, ale tam je bunkr, tam se mě to moc nelíbí, tam budou mít určitě těžký kulomety. Ale tamhle dole ještě nějaká brána, možná rychlej způsob, jak se dostat dovnitř. To by bylo dobrý. Pomůžeme kolegům. Tak. A teď se budeme zabývat těma výbušninama. Sakra, to je vysoko. Tak, jedna. Lékárnu asi berem. Potom, co to bouchne, tak tady už nejspíš nebude. Druhá. Tady na tomhle patře nic. Třetí. A to je všechno. Že jo? Jo. Takže zpátky dolů. No a tam už se zase bojuje. Je to možný. Grana! Já tam nikoho nevidím. Jo. Dobře, fakr. Jeď po té silnici k hradbám pevnosti. Naběhneme dovnitř, umístíme nálože a zmizíme. Jdeme ven! Stůjte. Cože? Po té silnici? Ale jdeme někudy úplně jinudy a takhle nebylo by náhodou nejlepší jít rovnou dovnitř? Aha, nebylo, tady je to zavřený. No nic no. Takže tudy? Já nechci jít po silnici, já chci tudy. Silnice je hlídaná. Mají tam kulomet, minimálně jeden. Fajn, pokud Doyle nastavil rozbušky správně, ten maják by měl jít k zemi právě někdy teď. Jo. No a teď už nás asi vidí. Dejte pozor, aby si nás nevšimli. Koukám, ta pevnost není úplně v nejlepším stavu. Výborně, jedou se podívat, co se tam dole u majáku semlelo. Dobrá práce, fajn, jdeme na tu zeď. Takže posádka pevností bude výrazně menší. Hurá, to je fajn. Dostaň se nahoru a zlikviduj jejich rádia. Můj tým připraví dvůr na následný útěk. Jo. Jdu na to. Půjde někdo s náma? Jo, půjde. Je. Stůjte! Jo, stůjte, já se můžu trefit. Můžem nabít. Je po něm? Jo, dobrý. Naši tady kolegové z SAS se nevzdají. Jo, to je náš. Kulomet si sebou vzít nemůžem, to je škoda. Hele, samopál, který nechci, a lékárna, to se hodí. Jdeme dál. Připravte se! Masakra.
Střelci na věžích. To není dobrý. Uvni. Potřebuji na něj vidět. Ale já na něj... Co to je? No jo, tamhle jsou. Vylez. Jo. Takhle bacha. Můžou tam být další. Já tam hodím granát. Ať se aspoň trefí. Jo. Držte se. Já se držím. Jak jenom můžu. Krýte mě, jdeme ven. Jo, končíš. Tak, tady mají ty vysílačky. Ale mě by ještě zajímalo, jestli tady mají taky nějakou lékárnu. Docela by to bodlo. Kruci, oni to tady mají všechno takový rozmlácení. Podívejte na to, to snad ani nejsou dveře, ne? Je. No, tak to je konec. Tak to je smutný konec. Jestliže v té místnosti není hromada lékáren, tak je po nás. Ale jsou tady. No jenom dvě, ale aspoň něco. Dobrá, tak to rozflákáme. Takhle. Jo. Pořádně do toho praštit. Hlavní. Uvni. Tady taky jsou. Lékárny nejsou. Fakt. Ještě, že si tím nemůžeme poškodit hlaven k stenu. Tak, a co teď? Nemají tady někde nějaký muniční sklad nebo něco? Já tam venku nic a nikoho nevidím. Takže půjdeme asi dolů, jo? Běžte radši první, chlapi. Mně se zase tak moc nechce hnát dopředu. To víte, nejsem na tom blbě, jak dobře. Držte se! Jo. Držím to. Teda, tam je to hustý. Já tady kolegu radši nechám bojovat. Ať si taky zatrénuje. No, ale na druhou stranu už boje nějak moc dlouho. Nemůže se trefit. A přece tam nevystrčím hlavu. Mám nápad. Jestliže jsou někde dole na nádvoří, tak odtam tak přece budou vidět tady z hradem. Jo. Co to je? To je další. Já myslel, že to nádvoří bude chránit ta druhá skupina. S majorem Ingramem. A ono ne. Tak, běžíme zase dolů. Krýte mě! Dobrá, jdeme na to. Nikoho dalšího... Kulomet. Jo. Dobrý. OK, trochu jsme jim poupávali vozidla, teď ten bunkr. Jo. Bunkr. Já hledám spíš lékárnu. Dobrý. Už je po něm. No, jdeme dovnitř. Tak si říkám, že kulomet by byl lepší než puška. A tady jsou vozidla. Další kulomet. Na věž se vylíst nedá. Sakra. Lékárny prostě nikde nejsou. No, to je prekérní situace. No dobře, no, tak půjdeme tam. Radši si nabiju bouchačku. Jdeme na to. Kryjte mě! To je náš. Aha. Vypadá to, že to naši tady jako dobře zvládli, zatímco my jsme se flákali. Docela dobře odvedená prácička.
Ale ještě by mě zajímalo, jestli tady dole něco není, asi ne. Jsou taky dole. Vezmi svůj tým dolů a umlčte ta děla. Nezapomeň sebrat všechny dokumenty, které najdeš. Budeme tě krýt. Jasně. Stůjte! Výbuch! Hele, tady jsou nějaký červený sudy, vypadá to, že v nich je benzín. Tak si říkám, jestli je možný je odpálit, no, nebudu to zatím zjišťovat. Ha, ten byl můj. Jako ten Sten je sice rychlej, ale ne zrovna moc přesnej. A říkám si, jestli ten tlumič na něm ho nějak jakoby neoslabuje. Jestli v rámci hry prostě ta účinnost není nižší, když máme tlumič. Bylo by to asi celkem logický, ale těžko říct, jestli tomu tak doopravdy je. Už je po nich. Můžeme pokračovat. Tak, jdeme. A nenuťte mě jít první. Opravdu o to nestojím. Sakra křižovatka. Ne, zprava ne. Tam je to slepý. Tady je to zavřený. Ale dobrý. Chytal to. Sudy s benzínem. Jako asi bych měl být opatrný, co se střelby týče. Jo, pokropte ho. Kryjte se! Jo, a kde? Žádný, jo, už to bouchlo. Sakra. Co díš tedy náboje, to nic moc. No, jdeme na pistoli. Stůjte! Když se zvedá, sejmi ho, ne? Musíme si urychleně obstarat nový automat, místo Stenu. Není to zrovna dobrá volba, ale aspoň něco. Ale to vypadá jako nějaký dokumenty. Berem to. Granáty, lékárny, hele, tady puška, GVHR, no teda, že bychom si to vzali místo samopalu, ale tak jo, doufám, že to bude stát za to. Takže do výtahu, jo? Jsme už pěkně hluboko. No tak, tak to někdo zmáčkněte a jedem, ne? Máš je? Dobře! Teď vyhodíme muničák do luftu a zmizíme. Jo, bude to velký ohňostroj. Držte se! To není fér, naši kolegové na munici netrpějí. Ale my už jsme bez Stenu. Jdeme! Jo, jdeme. Nejdeme, ať to kulome. No, tak teď jsem granátem ho poranil našeho. A zase asi. Doufám, že naši kolegové nemůžou umřít.
Spalte! Hele, co takhle, kdybych já tady zůstal s kulometem, zatímco vy byste to šli podminovat, ne? Tak nic. Ale byl to dobrý nápad. Tam je další! Sakra, kde se tam vzal? Kevehr, jo, sláva. Hurá. Poně zase máme čím střílet. Na chvilku. Máme hromadu návodů do toho kulometu, ale prostě není kde ho výhodně použít. Je docela štvé. Zase? No tak jo. Tak dost. Jdeme na to. Uhni, uhni! Škoda, že se nemůžeme posouvat i s tím kulometem. Já tam nevidím, nechtěli by ještě přijít, nechtěli byste je přilákat. No, asi ne. Dobrá, takže. Ubereme věci. Třeba tady najdeme nějaký náboj. Co to je? Tam je další kulomet. Je to možný? Je po něm. Není. Sakra. Oni snad předstírají mrtvoly nebo co? No. Je to hezký, našli jsme dělo. Ale kargu, to se mi líbí víc. Dobrá, tak já tam hodím tu bombu. Je, honem pryč. Honem, rychle za roh. Pozor, tady dole. No tak. Vylez. Fakra. Tak dost. Beru samopal. A je to. No. Dobrá, jdeme na to. A jasná věc, jdeme na to. Jdeme třeba tudy. Takhle nás pokropit. Granát. Hele, my už jsme zase bez nábojů. No to není možný. Jo, konečně. Tohle bych chtěl, jasně, to by bylo parádní. Toho munice moc není, ale zkusíme si to nechat. Tak, ani jsem se nedíval, jaký je odsaď krásný výhled. Super, moře, Itálie, pláže, jo, a tak. No, je to krásný. Až válka skončí, tak se náš hrdina určitě zavítá na dovolenou. Tu ještě něco? Lékárna nebo tak? Asi ne. No, tak jdeme. Tak, dvě děla už jsou odpálený, to znamená, že většinu naší práce už máme hotovou a teď se podíváme na to poslední. Hlavně opatrně. A mě to ne skvora. Jo, celkem to vyšlo. Hele, schovaná velká lékárna, tak to vidím zatraceně rád. Měl někdo z nich tuhletu útočnou pušku? Že bychom doplnili náboje? Vypadá to, že ne, to je škoda. Ani tenhle? Ne, ani tenhle. No, tak hodíme to tam. Rychle odsaď vypadneme, než to blafne. Jo. Hele, bacha, další! Hromada další. No, vlastně jenom dva. Ale i to je skoro jako hromada. Odkud vyběhli?
teda, muničák. No jasně, ze zhora jsme tady kosili ty maníky tady. A tohle je druhá cesta nahoru. To je ale zavřená. Jo, dobrá, takže... Ještě tam někdo jako první, mě se tam nechce. Sakra. Jako takhle, prostě já... Mě tam napadá hodit granát, jo? Doufám, že hra není taková, že by to pak tady všechno explodovalo a my bychom skončili. Nevím, no. To je... Zase na jednu stranu se mi nechce riskovat, zatímco se mi daří tahle ta náročná mise bez jediného úmrtí a bylo by fajn, kdyby to tak zůstalo až do konce. Jenomže snaha je vylákat a pokropit kulmetem taky nic moc, přišel akorát jeden. Sakra. No, takže já se musím vrátit opět k tomuhle samopalu. Musíme tam vblítnout. Tak, pojďte. Tady to rohem. Dva. A jsou vyřízený. Tak, někoho dalšího tady vidíte? To ti nevíde, kámo. Ale vypadá to, že po všem. Jedna bomba. Druhá bomba. To je divný. Muniční sklad a marně tady hledám prostě něco, co bychom taky mohli použít. Tak aspoň bedna granátů, ne? Jo, ty tu jsou, ale my máme granátů moc. Lékárny, taková hromada mastiček. Škoda, že si nemůžeme vzít nějaký sebou a použít je v momentě, kdyby se nám to opravdu hodilo. Musíme odsud zmizet! Jdeme. Mizíme. A sakra! Snad není možný. Oni sem přišli tím druhým vchodem, že jo? No jo. Ale. Vypadá to, že cesta zpátky nebude tak bezpečná, jak jsem si původně myslel. Kde jsou ty naši kolegové? To přece není možný. To, že se nevrací s náma. Jsme je tam snad někde nechali, ne? Ale úkolem je vrátit se do výtahu. Tak doufám, že mi ta mise neskončí neúspěchem kvůli... Jo, oni už jsou tady, aha. Tak oni čekají na nás, no, tak to sorry. Dobrý, ten to schytal. Tady dobrý. Tady taky dobrý. Takže se vracíme zpátky. A sakra, ale ne. Tady na těch mostcích je to nějaký hodně komplikovaný. Nepřehledný. Ale tohle prvé bylo zavřený. A je tady jedna lékárna, to se mně líbí, to beru. Jdeme na to. No, tady narazíme ještě na někoho. Zavřeno, pořád zavřeno. Da
Tady se bojuje, vypadá to, že major Ingram má problémy. Co to bylo? Uhni, to byl nástroj. No, čekal jsem, že jich přijde víc, ale dobrý. Potřebuji nějakou dobrou palebnou pozici. Tam venku je další nákladák. Jdeme! Tady jich je. Ale dobrý, nějak jsme to zvládli, aspoň mám ten pocit. Dobrá, nikoho dalšího tady už nevidím. Snad se nepletu. Takže... měli bychom odsaď vypadnout. Ale, tak já nevím, tak co takhle? Doyle, se mnou! Na motorce! Zbytek pojede jeepem! Na motorce? No, dobře, no. Kde je motorka? Jo, tady. Já jsem ji přes ten jeep neviděl pořádně. No tak, jo, jedem. Wow. To byla simulika. To vypadá, do že hajzu. Se... bylo to dobrý kopr. No, doufám, že za to ty zasraný děla stály. Jo, to bych taky rád doufal, protože teď si myslím, že jsme naprosto vyřízený. Ale co se bude dít dál, to zjistíme až v dalším levelu. Wow. No, tak jako takhle, celá ta akce víceméně pohodá, jo. Když to vezmu kolem a kolem, tak jako dařilo se, bylo to sice docela dlouhý, ale dobrý. Jenomže ten závěr, tank. Jeden dobrý výstřel a prostě celý jeep plnej našich lidí vyřízený na kousky. Takže jsme na to zůstali sami, náš hrdina Doyle a major Ingram. Tak jsem zvědavý, jestli se nám podaří dostat se z toho pobřeží v pořádku. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tohleto video líbilo, i když samozřejmě uznávám, že tahleta mise, tenhle ten level byl poněkud delší. Jsem tak nějak radši, když se ta délka těch levelů pohybuje tak zhruba 20 minut, 25 možná, rozhodně ne 40, jo. Ale doufám, že další díl už bude zase trošičku kratší. Takže zatím čau.